Pelhřimov, věž kostela svatého Bartoloměje. V prosinci 1929 za ukrutného mrazu kráčí po náměstí církevní průvod a postupně se objevují povozy, které přivážejí tři nové zvony určené pro děkanský chrám. Světitelem nových zvonů byl dlouholetý pelhřimovský děkan František Vaněk. Zvony o hmotnosti 37, 15 a 9 metrických centů zhotovila známá Manouškova zvonařská dílna v Brně. Světitel provolává jména nových zvonů Václav, Ludmila, Vojtěch. Po obřadu svěcení následovaly poklepy bronzovým kladívkem. Po děkanu Vaňkovi tak učinil okresní hejtman Kotmiš, pelhřimovský starosta Josef Hrubant, továrník Hrdina a další pelhřimovští občané, členové zvonového komitétu. Na své zvony si poklepal také jejich tvůrce Rudolf Manoušek. I hned po slavnosti byly zvony umístěny do věže, aby ještě na Štědrý večer mohly poprvé zaznít nad městem.